Ještě tam máš aspoň... Dá si z humus. Já dělám na ten kolena. Víš, jo. Dá si z humus. Si to kolenech to nebude, vole. To je hudus. Hunus. Vy jste mu to tam neházeli. Cože? Běž na stranu, prosím tě. Tomu nalejme čarabku. Kde to to? Já nemůžu. Já už nemůžu, prej. Ty platí vás za lepšího píče, her, jedličko. Máš tam hlavu, vole. Nech tady lahev. Nech tady lahev. To vidíš líp, když tam máš hlavu. No nevidím jí. No vyhá... Už ji mám, hej. Jdi do prdele. Jedovatou slinu. Dobrý. Jo, jo. Si to umejde jezírka. To se do rizí. To jde ukázat Miru, vole. Zbalový v jezírku. To jde ukázat Miru, vole. Budu spadek. To jezírka vyskočil po hlavě. Vyhoďo! Vyhoďo! Ti zasvíní jezírko! Pak je do kanálu, tam trošku vody je, vole. Že ti na brtlivaj spláchne, vole. Co říká? Tady doma, vole. Tečum! Podsrače. Chicken golden, hele, chicken golden, chicken golden, hele! Přines mi... Tam je do toho, vole.